Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás tady u mě na kanále. Pro změnu jsem tady s Honzou, protože Tomáš s námi nechtěl natáčet dneska. Nebuď nervózní, kámo, já vím, že jsem jako velký youtuber, ale se známe spoustu let, tak to zvládneš, si myslím. Jo, dobře. Ahoj, já jsem Honza. Kámo. Dneska se koukneme na ruský memes, kámo. Prostě na slav memes, na prostě naší kulturu centrální a prostě centrální a tam dál na východ, že jo. Centrální a tam dál. No tam dál, že jo, na východ. Tam dál. Dneska se podíváme na tam dál. Tam dál, přesně. Tam dál. Chci poděkovat dnešnímu sponzorovi NordVPN. NordVPN je skvělá služba, která vás nejenom ochrání, ale pokud byste chtěli koukat na nějaký filmy, nebo hrát nějaký hry, nebo dostat nějaký slevy v nějakých jiných regionech, tak můžete. NordVPN má přes 5300 serverů po celém světě. Nejenom, že to připojení je strašně jednoduchý, ale kámo, ta rychlost. Ani nepoznáte, že jste připojení přes NordVPN. NordVPN slaví 10 let od svého stvoření a má pro vás úplně šílenou slevu. Není to 50 ani 60, ale 70% slevy. Takže měsíčně vás to vyjde na 3,15 €. Nechcete, aby o vás někdo sbíral vaše data? Není problém, NordVPN vás ochrání. Pokud s NordVPN máte nějaký problém, 24/7 mají zákaznický servis, kdy můžete kdykoliv napsat a s vámi ten problém vyřeší. Pokud s NordVPN nebudete spokojení, do 30 dnů vám vždycky vrátí peníze. NordVPN neochrání jen váš počítač, ale dokonce i vaše zařízení, který máte připojený na svůj internet. Kupujte NordVPN, 70% sleva a ještě k tomu dostanete měsíc NordVPN zdarma. NordVPN je jednoduché na používání a ochrání to váš počítač, tak proč toho nevyužít? Běžte na můj odkaz a využijte této slevy. Děkuji NordVPN za sponzoring tohoto videa a my se vrhneme na video. Dáče, kam a tohle je jako, víš co, geniální. Jako takhle. Kdybych chtěl mít tenhle ten mod na autě, tak bych chtěl, aby to fungovalo. Jenom kámo. Si představ, že by si to měl prostě napojený na nějaký barel s vodou a když by si prostě to otevřel, tak by reálně si mohl umýt ruce. Víš, co to je? Víš, co to je? To je Dacia Drip. Dacia Drip, kámo! Kámo, Dacia Drip by to bylo jenom, když by ten kohoutek byl nedotažený. Kámo, samozřejmě Rumunsko, kámo. Jinak by to byl jako Dacia Spring. Já nevím, mně tohle se přijde jako dobrý nápad, zároveň jako špatný nápad. Protože když někoho srazíš, tak ten člověk asi jako se mu něco stane. Tak možná to má tu technologii jako Rolls-Royce, že to prostě zajede do... Jo, jasně, tohle se dá čekám, normálně to zajede, jasně. Mě to připomnělo takovýto video, no. Automatického otevírání a zavírání kufru u Mercedesu a pak u Lady. To je... tohle, prostě Audi se samo otevře, no, můžeš do toho dát svůj nákup, jo? Přiješ k Ladě? Jep! Taky no kámo, ale to je prostě, víš to, to je... Je to nadčasový. To je ta správná ruská věc, kámo. Je to rozhodně nadčasový. Já bych tomu hrozně chtěl vědět tu backstory. Já bych taky chtěl vědět, jako... Já bych chtěl vědět... Já možná je čas, abych začal apelovat na moje rodiče, protože mají poměrně malou zahradu a já vím, že ségra tam vždycky chtěla mít koně a oni říkali, že ta zahrada je moc malá. Tohle bych měl poslat ségře a říct jí, že ta zahrada není dostatečně malá. A tvoje máma, tak to se nikdy nestane, kámo. Jako, já bych hrozně chtěl vědět tu backstory tady prostě, fakt bych jí hrozně chtěl vědět. Já přemýšlím, jestli ty dveře jsou jako nějak uříznuté, že jsou tam, nebo jako tam dostali, protože, nebo tohle, co jsou dveře? Jako tady teoreticky můžou být schůdky, to vypadá jako balkon, že jo? No jasný. Ale může to být takový ten jakoby zvýšený přízemí, já nevím, je to v Čechách. Kámo, vypadá to tak, že jo? To vypadá jako, že by to mohlo být teoreticky v Čechách, to by mohlo být nějaký Ústí, ne? Nebo něco takového. Ne, tady to někdo píše. Polsko. Lodz. Škoda. To je nádherná scenérie, prostě. Nádherná kombinace. Kámo, ale jako, víš, co je zvláštní? Že všechny, jakože naše jako takovýhle sláv země vypadají strašně podobně. To jo. Kámo, že prostě Poláci píšou, že to je Polsko, Rumunsko říkají, kámo, to je Rumunsko. Jako Rumunsku bych taky asi věřil. Ne! Kámo, to je Ferrari na plyn. To je geniální. Kámo, to je Ferrari na plyn. To je ale jako geniální, kámo. To je Ferrari na plyn. Ok, moment, sorry, já tuhle fotku si potřebuji hned repostnout. Ať vezme Lucky Skyline a předělá ho na plyn.
Kámo. To bylo takový. Jak naštvat nejvíc lidí, protože kámo, na této planetě udělají super napojen. Chladěc. Nevím, jestli to má. Já, ono to existuje i v češtině. To je prostě ta netlačenka. Jo, asi jo. Asi u vás to je tlačenka. Kámo, to nevypadá prostě vůbec dobře. Kámo, to je Slavburger, kámo. Máš to rád reálně? Ne, je to nechutný, kámo, to vůbec nechutná. Ne, vůbec nechutná. To prostě jako vyloženě nevypadá dobře, jako. Ale můžeme samozřejmě dát referenci na Jarku Broky. Na dnešní sváču si já dám tláču, si já dám tláču cibulej. Cibul je zdravá a tláča pravá, jen malé děti při ní zabulej. Na dnešní sváču si já dám tláču, jen ten, co tláču nemá rád, nemůže být, nemůže být, nemůže být. Ta její tlačenka vypadá o něco líp než ta na fotce. Že tam... Na dnešní sváču dá Jarka tláču. Ono to je hodně... No je to galaktický. Je to intergalaktický. Já to musíš pochopit, kámo, že si to... Jako tohle je intergalaktický swag prostě. Jako. Jasný, to je jako Hugo Talks, rozumím. Jo, ten pesero prostě, co se tady děje? Co se tady děje a proč se to děje? Kámo, já nechci si koupit prase, když se nechceš koupit jako... Kámo, mohl bych ale koupit mini čuníka si koupit. Čuníka a pak ho jako... A nebo si koupit prostě jako selátko a už vyroste tak... Je, asi dá se. Dodal. Cristiano Ronaldo. Kámo, já jsem se první chtěl zeptat, kdo to je a pak jsem viděl ten obličej prostě. Týden potom, co byl v Bělorusku, kámo. To je skvělý. To je skvělý, kámo. Cristiano Ronaldo. Takový knír bych jako reálně chtěl, to je fakt kvalitní knír. To jo, no, ale to by, kámo, neroste prostě. To by prostě neroste ta prostřední. A nepotřebuješ na to nějaký vyživující přípravky. Už jsem to zkoušel, kámo, prostě to roste takhle. No. Ale víš, co je problém, že to roste jako já jsem asi pět dní zpátky, ještě nebyl takhle zarostlej. No jasně. A teďka už jsem takhle zarostlej, kámo, po pěti dnech, ale prostě tady uprostřed to neroste. A tak to nech nastřelit tam prostě. Nastřelit, jako že pojedu do Turecka, kámo. Pojedeš do Turecka a tady ti to... A nebo, kámo, vytetovat. Ale musel bys to pak už mít do konce života, protože když bys pak mohl ten zbytek, tak bys tady měl. Ale rady, tohle je pro tebe skvělý řešení. Ne, dobrý, v pohodě. Podívej se prostě, ty bys jenom si to tady takhle jako čárkneš a bude to... Kámo, tak to je ve stylu. Tak toto je ve stylu. Tak to bych chtěl. Tohle bych chtěl. Jako chtěl bys takový záchod? Jo, a takový splachovadlo. Prostě vem si, že můžeš po každý chytit tu hvězdu toho Mercedesu a zatáhnout jí. Co? Je to big business tady. Počkat. Big business is here. Počkat, co? Jsou tvý homies, kámo, ne? Kámo, já s nima jdu dneska na večeři, jako reálně. Oni přijeli z Litvy do Čech. A dneska s nima jdu na večeři nějaký. Takhle bude takávo někde ten večerkou stát. Big business. A vlastně čím tady jeden oficiální jejich účet, jakože. Big business, kámo. Big business. Takže ty chceš vlastně ten teďka tak big business, jo? Ano. Kámo. Big business, takhle přesně budeme dělat fotografie. Kámo, ten nahoře, tomu vznikla jako mega terasa. Kámo. Těm ostatním jako... vznikl větší prostor k žití, ale jakoby každodenní strach o život, podle mě. To nespadne. Já si myslím, že to není úplně legální. Jako jak si hlavně řekl, že to postaví? Kam hlavně vem si, kolik udělali tady tomu stínu, ten musí mít úplně nepoužitelný byt teď. Že jako, sorry, slunce ne. Tak na co tě je slunce, kámo? To bych třeba věřil, že je v Čechách. Rozkaz zněl jasně. Posekej trávu. Ale pane, tam je sníh. Posekej trávu! Máme na to dotace. Doslova, ale kámo, doslova. Doslova. To je pravý česnek. Kámo, to je černobylský česnek, ne? Kámo, to je normálně jako český česnek, se mi zdá. Jako takhle velký? No jasný. Jako takovej strouž, že no, kámo, to by byl česnek větší než cibule. No kámo, to je česnek prostě, pořádný český česnek. Kámo, dal bych si ho celý a rozvejkal bych celý ten stroužek teď puse, jenom tak na chuť. Já taky, kámo. Samozřejmě. A pak by dal prostě líbačku. Víš, že to je ten...
To je ten robot, kámo, za kolik to nějak dva míče nebo něco? A oni si z něj udělali... Grill, kámo, to je big business prostě. Tak tohle vypadá jako velmi dobrá party. Tohle mi připomíná nějaký naše party, které jsme měli. Kámo, nikdy jsme neudělali nafukovací bazén uprostřed domu, ale mohli bysme. Mohli bysme. Jako, ty máš jo výřivku, ale máš ji venku, takže mohli bysme, jo, nemůžeme jít do ní dovnitř. Ale můžu koupit nafukovací bazének a můžeme si ho dát u mě na zem v obýváku, kdy to nevadí ničemu, ne? Prostě, kámo, tohle je dream, to je ten slav dream, prostě někdo to má a někdo ne. Jo, souhlas. Souhlas. Doufám, že to není v paneláku a není to ty takhle prohnutý celý. Proč tady ten týpek vypadá jako Erik Davidovič? Nevím. A proč tady ten týpek vypadá jako ten co hrál kurýra? Prostě akorát... Statham. Jo, Jason Statham, jasný. Kámo, co se děje prostě na téhle fotce? Petrovič Parker, kámo. Týpek si prostě udělal penthouse. Týpek si prostě... Ale čemu to má díru jako prostě blázen, kámo? Kámo, on si prostě udělal penthouse s dvou panelákových bytů přímo nad sebou. Pak kdo tady dělá big business? Tak, kámo, to je opravdu jako... Ten tvůj mezonet oproti tomu, kámo. Kámo, nic jsi, prostě, nic, kámo. Nic. Tohle to je next level, kámo. Jenom prostě jako, proč zrovna venkem? No? A jaký má smysl to, že máš tu terasu tady jako zadělanou oknama, ale tady je díra prostě jak jako. Jak bázen, no. Já... Ale tak tady nahoře třeba můžeš jako chillovat, že jo, a tady dole můžeš grillovat. Big business, kámo. Ale když dole grilluješ, tak ti to logicky jde jako nahoru, to nedává žádný smysl. Kámo. Tak to je styl. Tolik věcí, co jsme mohli udělat s Malochem a neudělali. No prostě právě, ještě. Jakoby reálně to prostě nevyužíváš toho, to vidíš to, takhle se to dělá. Ty máš nějaký jako speciál, kámo. Jestli chceš, já můžu nechat předělat za Malocha kouly yes. A můžeme kámo jezdit s karavanem. Yes. Yes, kámo. Jakože pojedeme s Malochem s karavanem někam. Jo, nevím, jestli to utáhne, jestli někam reálně dojedeme, kámo. Ty krásko. Myslím si, že ne. Kámo, to. Ale lidi jezdili jako s karavanem, s Malochem. On musel by být takový ten menší, nemůže to být jasný. Obrovská, ta obrovská kráva, kámo. Samozřejmě, samozřejmě. 20 koní, vole. Jo, kámo. Jo, to bude větší než ten. To je obrovský. Kámo, a takhle prostě pojedeme jenom jako na chill k vodě. OK, a budeme tam jako všichni spát vedle sebe? Jo. No ne, tak tady je víc postelí. Tady je jakoby jedna solo a dvoj postel. Jasně. Ale mě děsí to, že maluch váží prostě jako třeba 700 kilo a ten karavan váží 620 kilo. Dokážeš si představit, jak moc by to nejelo, když by jsme jeli. Jak moc by... Jenom si představ všechny ty kopce, které teď v létě byly problém. A ty si představ... Že by jsme měli ještě karavan. Ještě by jsme měli karavan za sebou. Pojde 30 metrů, kámo. Jo, myslím, že bych si koupil karavan a nemohli bychom ho používat. Kámo, když tak bych si dal prostě kouli za Mercedes. No, krása. Kámo, počkej, když bych si dal kouli za Mercedes, tak reálně, prostě když bychom chtěli ve více lidech, tak bys prostě seděl vzadu a mohli bychom tady ten karavan tahat za Mercedesem prostě jako. To je topení? Topení? Kámo, no tak a to je geniální. To, já nevím, jestli to nazvat úplně geniálním. Mě zajímá, jak ještě tohle se neschořilo. Tak jako asi to není tak horký. Jenom to musí strašně smrdět. No musí to smrdět, že jo? Protože to jsou gumový trubky. To nejsou gumový, ne? Myslím, že to je normálně to. No jestli jsou kovový, tak to musí být zase hrozně nebezpečný, no se do... Když asi ne, to není zase tak horký. Proč? No takovýho no. Idiota znám taky, no. Já taky použil akustickou pěnu. Kámo, asi nějaký rumunský youtuber prostě. Kámo, tady ty lidi prostě si neváží vlastních aut, kámo, prostě auta za miliony korun a jezdí, vole, s nima, jak kdyby ty, vole. Mě to všechno koupil rodiče. A jo. Dámy a pánové, a to je konec našeho videa. Ano, bohužel. Bohužel, je doufám, to konec. Že jste si užili tady tu reakci na tohle. Ano. Na tamto. Ano. A dejte like if you like. Ano. Dejte odběr Honzovi, protože on potřebuje odběry, má jich málo. Ano. A za milion a půl, Čuzbus autobus, dejte like if you like a dejte tady odběr pánovi a to je ode mě všechno. Čau. Ahoj.